Dobrý den, moje jméno je Úředníček a jsem z Ústavu automatizační a řídící techniky Fakulty aplikované informatiky Univerzity Tomáše Batě ve Zlíně a pokusím se v krátké prezentaci tady nastavit některé historické a možná i etické otázky v souvislosti se spoluprací evolučně a uměle vytvořených řídících systémů, se kterými se v současnosti setkáváme. Vytvoření člověku podobného stroje je staré, tak jako lidstvo. Už v řecké mytologii nám Hephaistos údajně vytvořil nějakého robota, člověka dohlížejícího na Krétu, který se jmenoval Talos. V 15. století Leonardo da Vinci vytvořil úplnou dokumentaci humanoidního rytíře, který snad byl i vyrobený, to nevíme. Samotné slovo robot, které v kontextu tady s těma otázkama používáme, pochází ze slovanských jazyků a bylo jakýmsi způsobem spojeno se zařízeními, které měly nahradit člověku jeho těžkou práci. Nicméně představa člověku podobného stroje se vine celou historii. Tady máte třeba příklad písaře, který vypadal skutečně jako člověk. To slovo robota je ze slovanských jazyků, znamená námezní práci, osobní službu většinou rolníků, svým feudálním pánům nebo někdy taky církvi, drábovi či soudní instanci. A dnešní slovanské jazyky to slovo běžně používají. Některé. I když u nás to má právě tu konotaci té námezní práce. Do světové literatury a posléze teda se to dostalo i do odborné, zavedl slovo robot Karel Čapek, kdy v roce 21 v hře RUR vytvořil představu jakéhosi člověku podobného stroje, který měl za něj vykonávat tu námezní práci. A ono to 20. století samozřejmě, které bychom mohli charakterizovat přeměnou homo sapiens na člověk vyrábějící homo faber, je typické, že rychle začalo využívat ty poznatky, o kterých tady mluvíme. To znamená, už za druhé světové války vznikají manipulátory pro manipulaci s nebezpečnými materiály. Poznatky z nich spolu s poznatky distribuovaného číslicového řízení pohybu obráběcích strojů vedly ke vzniku jakýchsi průmyslových robotických manipulátorů, který je tady prezentovaný ve podobě toho Unimation robotu typu Puma. Firma Unimade je vůbec zajímavá, protože je první firmou, která v roce 61 zavedla robota do reálného průmyslového prostředí. A hned zatím začínají vznikat na vybraných pracovištích ústavy zabývající se umělou inteligencí a v roce 68 vzniká první kolově se pohybující robot vybavený strojovým viděním Shaky. Ten vývoj pokračoval velmi rychle. V roce 73 vzniká průmyslový robot plně osazený elektrickými motory, což dává k dispozici možnost vytvořit číslicové řízení distribuované toho pohybu. V roce 79 vzniká typický průmyslový robot Scara s velmi přesným opakovaným pohybem, který se dneska využívá v těch průmyslových aplikacích. Ty roboty samozřejmě vyžadují taky přípravu příslušných odborníků, takže i naše univerzita má k dispozici robotickou laboratoř pro výuku programování těch robotů. Jejím obsahem jsou například dvě průmyslové ruky, šesti ose, které můžou pracovat každá sama, a nebo, jak uvidíte dál, tady mohou spolupracovat v tom daném prostředí. Další částí té robotické laboratoře je dvojice už tu vzpomínaných robotů typu Scara. Ta pracoviště jsou vybavená moderními průmyslovými kamerami, smart kamerami, umožňující strojové vidění. A v neposlední řadě v té laboratoři kolaborativní robot, který umožňuje přímou spolupráci člověka a robota v jednom pracovním prostředí, což běžný průmyslový robot neumožňuje z bezpečnostních důvodů. Tedy dostáváme se k pojmu, který je aktuálně velmi často používaný na různých úrovních, a to je průmysl 4.0, tedy vytvoření kompletního digitalizovaného produkčního prostředí. Já to tady mám dokumentované na použití robotu typu Fanuc
při výrobě, kompletní výrobě vačkových řídelů pro automobily bez dotyku lidské ruky od vstupu surovin až po zabalení pro odeslání dalšímu zákazníkovi. Samozřejmě nejenom průmyslová robotika je zajímavá. V kontextu, který tady naznačuje, velmi zajímavá problematika tzv. Servisních robotů, naplňující koncept, který pochází od Norberta Wienera a Johnny von Neumanna, že roboty jsou schopné se programovat sami. Tady to vidíte na spolupracujících třech letajících robotech typu quadrocoptera, které se to naučili, je nikdo nenaprogramoval. To, jak se to naučili, vidíte na dalších záběrech, kde postupně ve třech iteracích se učí prohazovat nějaký míček kruhovou obručí, tedy posilováním úspěšných a zeslabováním, nikoli rušení neúspěšných strategií své činnosti. Ty oblasti, které ty servisní roboty pokrývají, jsou poměrně rozsáhlé a jsou na snadě. Já bych se spíš zaměřil na ty poslední dvě, to znamená rehabilitační a protetické robotické systémy a to, co je dneska velmi populární a nabývá na významu, a to jsou takzvané osobní roboty. Pokud jde o ten první případ, to znamená, začněme s lékařským prostředím. Skutečně už v roce 1995 vzniká první chirurgický robotický systém Zeus, který je plně autonomní při své činnosti a byl propojený posléze s CT systémem. V roce 1997 vzniká robot kolový s Weinsteinovými koly pro autonomní pohyb po Marsu a sběru materiálu. A zajímavá oblast pro nás začíná v okamžiku, kdy se dostáváme k takzvaným rehabilitačním robotům, tedy přímé interakci dvou řídících systémů, jednoho evolučně vzniklého, druhého uměle vytvořeného. V tomto případě se jedná jenom o využívání informací z toho lidského řídícího systému do toho robotického, aby dokázal správně, bezbolestně a efektivně rehabilitovat. Podstatně zajímavější oblasti jsou tzv. Protetické robotické systémy, u kterých je skutečně už naplno propojeny oba dva ty řídící systémy. A tedy mozek, nebo chcete-li teda v té technické mluvě řídící systém toho člověka, řídí v plném rozsahu ten robotický uměle vytvořený systém, který tady v tomto případě třeba představuje chybějící lidskou ruku. To samozřejmě nastavuje celou řadu otázek, které ještě zvýrazňují ta dneska populární osobní roboty. Roboty, které nikdo neprogramoval, které jsou vybaveny schopností se učit, adaptovat se na konkrétní podmínky. Takže oni se postupně velmi rychle vedle vás vyvíjejí k nějakým dovednostem, schopnostem, znalostem, které umožňují nejenom to, co uvidíte na dalším slajdu, třeba oblézt kabát nebo zavázat boty, tomu, kdo se špatně ohýbá už, ale dokážou toho podstatně víc. Ale jsou to roboty, které skutečně se sami učí postupně, krok po kroku, koexistenci s člověkem. No a to samozřejmě nastavuje celou řadu otázek. To si uvědomil už nejenom autor sci-fi, ale obecně on byl vědec, i Isaac Asimov, který už v 50. letech minulého století formuloval původně 3, posléze 4 zákony robotiky, které jakýmsi způsobem upravují snad koexistenci robotů a člověka. Ten nultý zákon, který byl dodaný dodatečně, říká, že robot nesmí ublížit lidstvu, a což je s tím předchozím nižším zákonem dost kontroverzní, kde se říká, že člověk nesmí ublížit lidské bytosti. Teprve další dva zákony říkají, že robot musí poslouchat člověka a robot musí sám sebe chránit, pokud to není v rozporu s těmi vyššími zákony. Takže celá řada etických a možná i sociologických otázek, které z toho vyplývají, jsou nad rámec této přednášky, a já vám děkuju za pozornost.